place. Please welcome couple number 17, Vladimir Karpov, Mariya Tzaptashvilli from Russia. Vladimir Karpov, Mariya Tzaptashvilli z Ruska. Přivítejte prosím pozdravým potleskem, jsou stříbrní. Druhý nejlepší pár vícemistrovství světa a jejich exibice. Demasiado las mujeres tratando de envolverme en sus quereres. Me voy porque no puedo vivir a tu manera. Mi alma se siente prisionera. Que tú serás con cualquiera, pero eso no quiere decir que no eres primero aquí en mi alma, primero aquí en mi ser y también en mi corazón. No podré, no podré. Siento tan culpable por la noche al ver que tú no me perdonas. Dámy a pánové, myslím, že to nemá cenu déle napínat. Ladies and gentlemen, please welcome world champions, couple number 41, Martino Zanibellato, Michel Abildtrup, Dánsko. Titul mistrů světa profesionál v amerických tancích získává pár číslem 41, Martino Zanibellato, Michel Abildtrup, Dánska. A už se těšíme na jejich exibiční tanec. Otros gritaban el mambo,
pánové, mistři světa. Martino Zanibellato, Abildtrup, Dánska. Blahopřejeme novým mistrům světa. Než bude vítězný pár oficiálně dekorován, máme tu pro něj i pro všechny z vás naši poslední hudební premiéru dnešního večera. Tady pod tím kloboukem se totiž skrývá zpěvák, který normálně tančí pouze z doucení, ale dnes a proto pro tuto příležitost udělá výjimku. Je to tak, Martine Chodůre? Přátelé, je tomu skutečně tak, když se to zdá trošku divné. Já sice tancuju, ale jen tak napůl tancuju ve svém novém klipu.